V létě minulého roku se rozhodl radní pro bydlení Adam Zábranský inkognito prozkoumat jednu z nejhorších pražských ubytoven v ulici Nad Slavií v Praze 10. To, co viděl a zažil, ho šokovalo. Natočili jsme odtamtud video, aby všichni viděli, jak takové ubytovny mohou vypadat, takže jsme tam našli štěnice, šváby a podobně, dost špatné hygienické podmínky. Zjistili jsme, že tam žije několik rodin s dětmi, bylo jich 13 rodin s 26 dětmi. Budova je ve vlastnictví státu, spravuje ji Správa železnic. Magistrát tak společně s 10. městskou částí začal jednat. Postupně těm rodinám s dětmi zajišťujeme standardní bydlení v městských nájemních bytech, ale nechtěli jsme, aby tam přibývali další a další, protože opravdu pro ty děti to rozhodně není vhodné prostředí, kde by mohly růst. Správa železnic by navíc už v příštím roce měla celý objekt zrekonstruovat. Městu se teď daří rozšiřovat bytový fond i díky dopravnímu podniku. Ten prodá Praze soubor 5 budov v 9. městské části, které se dříve využívaly jako ubytovny. My jsme vyjádřili zájem o tu koupi tohoto areálu a teď ve spolupráci s Prahou 9 chceme ty ubytovací zařízení nakoupit, zrekonstruovat je, rekloudovat je na standardní bydlení a potom z nich mít prostě běžné městské byty. Získat městu byty, které by pak sloužily potřebným, má i městská nájemní agentura. Chceme si zajistit nějaké byty na trhu, ty si pronajmout a pak je dále pronajmout lidem v nouzi, abychom tak mohli zapojit i ten soukromý sektor do poskytování bydlení pro lidi, kteří to potřebují. Dlouhodobý plán Adama Zábranského je začít stavět městské byty. To se podle něj, ale díky složité byrokracii, podaří nejdříve v příštím volebním období. Lukáš Kubát, Televize Praha.